Takže čau lidi, my vás vítáme u nového videa, kde se podíváme na S11. Je to dron s kamerou, který se má vyhýbat překážkám. Takže jde se na rozbilování. Je to v takovýhle kabelce, která vypadá docela hezky. A uvnitř teda má být dron, ovladač, snímač proti překážkám, tři baterky by měly být. Jo, aha, jedna je v dronu. Potom návod, druhý návod k aplikaci na focení a kamerce a potom náhradní vrtulky, druhý náhradní vrtulky, nabíječka, něco, mini šroubováček. Takže jdeme se podívat na ten ovladač. Vypadá docela pěkně. Připojuje se to takhle prej. Nebo to tak vypadá, no teď to připojovat nebudu, to je jedno. Je otvírací. Zapíná se, je na obyčejně AAčka. Takže tohle je ovladač, potom dron celkově sám o sobě vypadá docela pěkně. Je v tvaru Porschete. Takhle vypadá rozložený, má 30 cm na dílku, i s vrtulkama teda na 4, na dílku, nevím kolik přesně má, asi něco kolem 30 taky. A potom nahoře se jde připojit ten snímač, který teď připojovat nebudu, protože se tam musí rejt drátama a to se mi nechci dělat. Takhle to by to mělo vypadat nějak, teď to tam připojovat nebudu, to je jedno. Dole je kamerka, tady, snímač je jiný a to je k dronu všechno, potom tady jsou teda baterky, těm asi není nic moc potřeba říkat, vydrží asi 10 nebo 15 minut. Tady je ten na kamerku návod, jsou tady QR kódy na iPhone, Android a ještě nějaký jiný Android, to je jedno. A potom tady teda je nějaký návod velký, který nevypadá tak, jak by měl asi vypadat, protože je to úplně jiný ovladač. Dron teda vypadá podobně, ale tohle rozhodně není ovladač, který je tady, jestli to vidíte. A teda jakoby, no prostě tenhle návod to úplně nefituje, takže můžete rovnou zahodit. A ještě bych se vrátil k tomu ovladači. Všimli jsme si tady, že je prasklina, takže to úplně není dobrý. A to je asi tak teda všechno k tomuhle videu. Dron bych ohodnotil asi 5 z 10 a asi tomu teda vytýkám trošku tu prasklinu a ještě jsme s tím nezkoušeli lítat. Takže vrhneme se na lítání. Takže zkoušíme lítat s dronem a dron bych ohodnotil asi tak 3,5 z 10, ještě podle toho, jak bude lítat, protože ten prasklej ovladač a ještě ten návod byl v polštině úplně k jinému dronu. Takže jdeme lítat. Asi můžeš přistát. No, takže tohle bylo lítání a ještě se podíváme teď na to, jak vypadal ten záběr z toho dronu. Takže ta kvalita toho videa je byla úplně strašná
a určitě ten dron asi nedoporučujeme a posíláme ho zpátky. Takže se mějte a ahoj.